Čau. Máme asi 8 hodin ráno, půl osmí. No a budeme bez cukroví, že jo? Protože náš malý kamarád nemůže spát. Nebo prostě to je vždycky napsaný takový pravidlo, když nemusí do školky, tak jsme zhůru jako o půl šestí třeba. Takže dneska to bude 6:45. Takže jsme se stihli už nasnídat. A teď jsem se rozhodla teda, protože venku prší, nemůžeme jít stejně ven, takže si upečeme kávový slepovaný cukrovíčko. Jo? Takže jdeme na to, já vám ukážu, co budeme potřebovat. Tak hele, budeme potřebovat 70 deka másla, 2 lžičky kafe, 100 gramů mouky, citronovou kůru a cukr. Já mám zase pomletej ten xylitol na prášek, jo? A jeden žloudek. A 1 lžíce citronové šťávy. Samozřejmě, že do popisku videa vám dám ještě recept jednou. No a teď to celý prostě smícháš a uděláš si těsto, jo? A bude to vlastně teda kávový těsto, takže do toho potom budeme dělat. Já jsem dělala v němčině ty trubičky, takže je budeme plnit, uděláme si takový univerzální krém a akorát, že si ho potom rozdělíme na několik částí a uděláme si oříškový a kávový krém. Tak, ty když máš takhle vypracované těsto, já jsem tam ještě teda dala jednu žličku toho instantního kafe, protože ono, jak to potom válíš, tak ono se to hezky, jako vidíš ty kuličky takový černý, tak to je ta instant kafe a to se potom hezky rozvaluje a má to chuť po kafi. Vezmi si samozřejmě mouku, jo, protože to musíš teď to těsto rozválet. Já chci tady vybrat to těsto z té dovozy ještě. Tak, a protože tady mám malého pomocníka, tak to dneska bude zase trošku o nervy, jo. Tak, můj pomocník už válí, jo, a já si to jdu taky rozvalet. Hele, nemusíš ty těsta, co dělám, nemusíš je nechávat, ještě to musíš mít slabší. Takhle aspoň, jo? Tak a hezky, ať máš místo. Jeden vedle druhýho, jo? Pozdravíš ty lidi taky? Leute, Tady musíš se předklonit trošku. hallo Tak. Tak, Leute, jo? A jedem. Hezky si začínej tady nahoře, prosím tě. Tak, hele, těsto rozválíš na asi tak, já nevím, 2-3 mm, jo. Ne moc tenký, ale ne moc tlustý. No super. Jo, a musíme to dávat na plech, ale jo. Tak, pozor, já si taky tady rozválím. Ne, já si to udělám sama, jo. Tak, a ty rozvaluj dál. Vykrajuj dál, ano? Tak. A musím si ještě teď nachystat plech. Teď? Hello. No tak vykrajuj, ale. Tak. Musíš říct, jak se to dělá, že? Vůbec. Das festgucken, aber nicht weiterkommen. Tak. Aber Na ruku mi to dej a to dám na plech. Tak, super. Daj, Walter. Dál dělej. Při to mikrování vždycky musíte dbát na to, abyste měli vždycky dva kousky, protože se to slepuje dva kousky k sobě. Jo? Takže ti to udělám. Tak. To máš moc slabý. Tady trošku ty silnější vykroj. Kdo to vykroj? Hej, podívej se, kolik tady máš těsta ještě ty, Lojzo. Tak. No, vidíš to, že to dá. Tak, jo. To dají bacher. No, tak ale víš jak. Mouka. Mouka. Bude. Stoupni si k tomu blíž, prosím tě. Jo? Tak. Nebouchej do toho. Neklepej do toho, prosím tě, a vykrajuj. Teda válej a vykrajuj. Ano? Ať se někam dobereme. Už máme zapnutou troubu. Tak jedem. Šup, šup. Tak.
tady hezky dbej na to, aby to bylo všude stejnoměrný, jinak to nemá cenu. Chápeš to? Tak. A tady začni vykrojovat u kraje. Tak. Já to vyndám. Tak. No, tak vidíš to, jak jsi šikovný. Ten jeden je moc slabý, ten musíš udělat znovu. Tak. A tady tyhle ty budou tvoje, jo? Ty potom slepíme a budou tvoje, jo? Zaspíváš těm lidem Bekeraj třeba? Ale zpívej hezky. Zpívej ale hezky. A jak jsme zpívali Bake Bake Kuchen? Bake Bake Kuchen, da Bake Bake Kuchen, wer will gute Kuchen backen? Schaben Sachen, Eierfeld, Kutschels, so probieren, so verwacht den Kuchen, die Siebschiebe-Woferei. No, vidíš to. Tak. Jo, takhle prostě vykrajujeme a děláme celý plech. Tak, když to máš takhle hezky vykrojený, tak to dáš do trouby na 160, zhruba tak na 10-12 minut, podle toho, jak ti peče trouba. Já mám pečení ze spodu a umluft, jo, z vrchu. Tak, a máme kávový slepovaný, kávový. Tak, a takhle to máme po 11 minutách upečený. No a jak říkám, potom to budeme slepovat tím kávovým krémem a vrch budeme potírat čokoládou, jo? Takže kdo chce, může si to rozdělit přesně na půlky a už tu půlku si potřít tou čokoládou. To já vám potom ukážu, budeme plnit trubičky a tady tyhle ty slepovat tím kafem, kafovým krémem, ale to vám ukážu až v příštím videu a to bude asi německy ten krém udělám, jo? Takže abyste se nalekli. No a to by bylo zase pro dnešní pečení, já jsem samozřejmě pokračuju dál ještě, takže udělám sádlový bobky, no ale ty udělám zase v němčině, aby zase ty Němci z toho cukru něco měli. Tak jo, děkuji vám za přízeň, nezapomeňte sdílet s kamošima nebo s kamarádkama, nezapomeňte dát odběr a příštího videa zase čau.